Tož banda banda, no nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde tuto našej Mafie dvoječky. Dnešná epizóda bude kurva nabitá akciou. Jestli si pamätám správne, tak pravdepodobne pri dnešnej epizóde niekoľkokrát chcípnem, pretože to bude pekne hardcore. V každom prípade, obrovské díky za sledovanie tejto série, dúfam, že sa pri nej bavíte rovnako ako ja. Jestli áno, nezabudnite prásknuť palec hore. No a ešte predtým, než začneme, dámy a páni, dôležité upozornenie. Tento kanál, pravda, že funguje len a len vďaka vašej podpore, len vďaka podpore divákov. Bez nej by to naozaj neišlo. A keď teda chcete si užívať ďalej videa a podporiť tento kanál, tak nezabudnite čeknúť do popisku videa, kde je možnosť stať sa členom tohto kanála, prípadne priamo podporiť tento kanál. No a teraz, poďme na to, poďme sa ďalej pustiť do hry. Minútka reklamy je za nami, to znamená, poďme za našimi kolegami. Ja dám teda ten. Ty vole, počkaj, do čoho som to nasadol? Aha, no to je úplne iné auto, než s ktorým som prišiel, ale to je možno preto, že do toho, s ktorým som prišiel, by sa nezmestil ten zasraný gulomet gigantický. Tá Hitlerová motorová pila, že jo, kam to presne idem? Jo, aha, ja idem do prdela až na druhú stranu mesta zase. No, tak dámy a páni, vidím to tak, že... Videli ste ho tam napravo? Jak som ďalší borec zjebal? To sú kreténi. Veľ, dámy a páni, tým pádom, ja som sa rozhodol bandové jednu vec spraviť. A to je, nebudem vypínať hudbu v hre, pretože tá je extrémne dôležitá, jo. Keď sú nejaké akčné situácie. Ale rozhodol som sa, že budem vypínať hudbu v asi aute, pretože reálne tak či tak dlhé cesty strihám, takže... Jo, uvidíme sa tam, uvidíme sa na mieste. Díky moc, ešte raz za sledovanie a za chvíľku sme tam, strihnem to, čus. Tak banda banda, sme skoro na mieste a musím povedať, že vôbec sa na toto neteším, pretože jak hovorím, pravdepodobne to dostanem. Kamaráde, ale mohli by ste ísť inokedy vybrať trebárs čas, kedy budete prechádzať cez ten... Tak ten Černok sa rozhodol, že radšej ide späť, pretože nebude riskovať, že tu bude robiť, že ho zrazím, že jo. OK, tak čo to tu máme? Jaký je teda plán, hej? Jaký je plán Franku? Počkaj, alebo to je Frank, ne? Henry, jak sa volá? Zabudám jeho meno. No, tohoto si rozhodne pamätám Joeyho. Odkud si, Henry? Henry. Len si ho povedať, bola Henryho Cavilla. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Kokot! Můj otec byl čestný muž. Po tom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clemente. Do prdele, hej, jsme tu kurva nenápadní, že? Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou, ta černá auta. A do prdele, tam ty typci dobre vedia, že sme tu. A vyzerá tak, že sú lojálni. Kurva, fix, do prdele, vy musíte proste stať v tých zasraných oknách. Sem pripravený. Aj zbranie! Tak sa do toho pustíme. Aj zbranie! Dáme nahoře v okne! A do prdele! Čo do prdele, hej, kurde, použiť kulomne, žiadne také. Pokračujeme streľbe, kurde. Buchni zmrde! Come on, yes! To je vončo, díky. To som potreboval. Čo tu máme? Jak som do seba jebol ten sandwich, hej? Tak, dobre. Jedna rána do ladvín. Tule ho zbil, ja som ho strelil do ladvín, on mu strelil do hlavy, že jo. Úplne na tvrďáka. Á, kurde. Také, vieš čo? Hej. Vy tu zostaňte, ja sa chvíľku vrátim, jo. Mám tu taký skvelý nápad, sekundu. Pozrite sa na to, aký skvelý nápad tu mám. Drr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 
Bacha! Dobre, myslím, že to máme hotové. Prečo sa k tomu miláčku nevrátiť? Oni vám ho dajú predsa len do ruky len na chvíľku, že jo? Takže nevidím dôvod, prečo sa k nemu nevrátiť a nevyužiť ho trošička viacej, že jo? Dobre, dobre, ideme ďalej. Tak čo, už je to tu čisté? Pohybuj to. Á, krása. A tlustá svinie nám nesmí utéct. Jo, v pohode, nikam nám neuteče. Nemá sa čoho báť. Ty seš zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt. Počkej, já mám jako kurva prvý, to si robíš przel, ne? Vykopnul dvere, mrd to tam. Jdeš si pro tebe, špekoune. Jdu na to. Krým tě, Vito, tak se pohni. Jo, tak do prdele mi nelez před ránu, ty blbec. Dostanu tě. A kurva, pozor, bacha, Vito. Já vidím, že rád jsem háže, ty vole, moloťák. To asi úplně není dobré v tom. Vybližuj se. V bare, že jo? Kamaráde, to je sklad alkoholu. Toto není dobrý nápad, hej. Vystrč hlavu, debilku. Come on, prečo mají všetci zasrané super zbraně okrem mňa? A jeden tu má super shitty zbraň. A kurde, někdo. Ne, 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 ty vole, Vito, čo robíš, ty idiot? Skoro jsem umrel. Kreten má brokovnicu, dobré, tu si potom zobereme. Tak, čo tu máme, máš jedno nějaký playboya? Hodně by se šikol jeden playboy. No, dobré, idem hned, len musím najít playboy, kurva, že to není také jednoduché. A, dobré, tento týpek. Nevím, prečo Vito má zase vytasenou tu zbraň. Žádný playboy, tady to asi nevidíme, čo? A, playboya nemáme. Dobre. Jo, Vito má vytasenú tú zbraň alebo mierí vždycky, keď ja zamierím. Dokedy nezačne šprintovať. Tak čo to tu je na zemi? Ale, hello, miláčik. Pichni mi trochu. Kurva, to bylo genias. Ne, krejte mi to, tak se pohni. Co pohni, nebojte. Kurde, kurde, kurde. Dobre ma rozstrelávajú. Vystrž hlavu. Come on, zmrde. Ty vieš, že to chceš? Je hajzel. Teraz ju vystrčíš, jo? Si tvoju hnusnú držku, keď sa na seba nesústredím. Dobre, krásne, ďalší dostal headu. Prebíjame, prebíjame. Ďalšie nábojičky, prosím. Jo, to je obyčajný pracovník, to je v pohode. Tak, kde je tu ten zasraný playboy, hej? Ja mám ísť tady to? Ne, ja sa musím ísť pozrieť hore, sekundu, boys. Musím nájsť ten playboy, aby keby čo bolo. Ale tu sa nedostanem. Troška som tu rozbombardil nejaké tie. Nejaký ten alkohol. Že by som ho mysol? Alebo možno nie na začiatku v tej našej budove. Vôbec by som sa nečudoval. Čo? Daj pokoj. Ja vôbec neumím strieľať, ty si robíš prdel. Jakže neumím strieľať, veď som ich práve zavraždil v tom zasranom tom. Á, vyser sa na to kam. Počkaj, dá sa nejak prevalutiť? No tak, pojedeme výtahem. Jo, pohode, kamo, vyčiluj cecky. Je naskriptované, on nám nikam neuteče, že jo. Á, wait a second, ja sa chcem pozrieť len sem. Jo, nikde nič. Ty vole, cecka té ženy, musíme proste to. Nice, že jo. Ne, to není len tak. Hej, vy debilci, čo... Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš ír. Možno mu to pomáhá, možno do lepšie miery. Už to! Pítni mi trochu! Do prdele, mají to míky! Jo, jdeme na to, Vito! To vidíš, že mají to míkou do prdele. Kurva, jeden už nemá Tomíka. Dobré, dve hedy. Easy peasy, kamarádko, easy peasy. Já se jenom pozrieť dole, boys, protože čuchám někde na okolí. Čuchám někde na okolí fucking ty vole playboya. On to tu určitě někdo nechal. 100%, 100%. 100%, 100%, 100%, 100%, kurde! Žiadny playboy, shit! To ma teda nepotešili, musím počkaj. Ešte stále možnosť tu, že jo?
Počkaj. No dobré, borci ma čakajú. To je hrozné, hej, ja toho playboya určite nenájdem v tejto misie, som si celkom istý. Ale berem si Thompsona. Počkaj, ja môžem mať aj brokovnicu, aj Thompsona? Není to troška kurva OP, hej? Ježiš Maria. To je gigantický OP. To je hrozne overpowered, že jo? Môžem mať takéto veci obidve. Tak, na čo ju čakáte, smradi? Já jsem to kurva vedel. A teraz já. A do prdele. No prdele, oh shit, ten ma skoro zabil. Okay, tak já se budem chvilku kryť, protože do prdele život pápá. Musíme ho nechat nabrat si. Nezabíjejte mě. Prosím, máme ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabijejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Do hajzlu. Ty vole, tak ty jsi dobrý kretén, hej. Sranej hajzle, ty. Jako nevím, že si myslel, že si tím pomůže, ale tak hej. Pravda, že keď máte těsně před smrtelou, tak spravíte čokoliv, že jo? Kurva, nejsem v pořádku, ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranýmu malíři? Ke skurvenýmu doktorovi. Zasranýmu malíři, jo. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Jo, k zasranýmu ty vole tomu. Maliárovi. Mále mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. To teda, tak bereme tuto nějakou municiu do Thompsona. No a teda se oddělal, to bude muset nějak ale dostať, kamaráde, to nebude úplně prdel. Jo, jde za mnou, super, paráda. Zatiaľ to vyzerá celkom v pohodě, jediné čo ma sere, že som nenašiel jediného playboya. To kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš kňučet, můžeš jít sám. Ale mu povezej. No, co si stěžuju? Vždyť za chvíli vykrvácím. Je to tak, ale bohužel, s tím se nedá nic robit. Ne, prosím, já nechci umřít. Jo, v pohodě, neumřeš, dětku, veget. Tak jdeme vy to honem, na co kurva čekáš? A do prdele. Kurva. Celý se to tady rozpadá. A kurde. Ty vole, ten Thompson je nenormálně silný v této hře. Hrozně OP. Hrozně drsná věc. Okej. Okay. Já to jsem už bol. Musíme se hnout, hoří to čím dál. A do prdele, pohyb, boys! Ty vole, je za mnou ten blbec? Jo, jo, je za mnou, pohodě. Tak, já to tu budem čistit. Zatracenej kouř. Kurva, Vitor, najdi cestu ven. Jo, tak já tu vidím cestu ven, pojďte, dajde to. Jednoduché, tu je zadný chodíček. Pohoda, Jess, pojďte, boys. Že já budu muset dostat ještě k tomu doktorovi, no jasná. Jak jinak. Kamaráde, tak si aspoň na to tlač na tu nohu alebo niečo. A kurva. A kurva. Ale jak pekne povedané. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho nezikej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet cíl. A do prdele, boys, myslím, že mám crash. Jo, máme totálně crash, takže restart hry, baby. Jako upřímně, dámy a páni, nahrávat mafiu na jednu stranu mě baví, protože ta hra je poměrně dobrá, fakt že jo. Na druhou stranu, do prdele, musím povedať, že toto je jedna z nejtěžší nahrávaných sérií ever. Hele, nic takového nezikej, kamarád. Protože je strašná hozina v prdeli, že skoro každou druhou sériu musím je crashuje, že jo. Fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet cíl, který musím to vydat ve filmu. Počkej, já jsem wanted? Co si robíš prdel? Zdechnu.
Takže já se tam musím dostat ještě s policajtami za prdelou. A nemůžem ani vyměnit auto, no to má poser, ty vole, tak to bude průser toto tu boys. A kurva. Dobré, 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 let's go. To auto je hrozně pomalé, musím povedať. Pízli jsou rovno za mojou prdelou a už ma strácají, ale myslím si, že nestratí ma. Jsou hrozně za mnou, že jo. Dobré, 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 ztrácí. Ne, hovno, ani hovno, ty vole. Jako troška jich odběhám, ale vždycky se troška přiblíží a dobré, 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 zbavili jsme se jich. Problém je, že jsem stále wanted, že jo. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasraného golfového. Kurva, drž hubu, já se snažím. Dovez mě k El Grecovi, kurva. Rychlejše do prdele nejde, ale hlavně to pojebaný moc je těž osina v prdeli. Protože na tom to těž lubí hrozně krašovat. Takže let's go! Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? Nemám šajnu. To je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Ah. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Skurvený Wolverine, jo, jsem vylubil jak naráže na to, že se prostě regeneruje v boji, že jo. Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychlejce, ale hlavně už držku. Kámo, jak může být rychlejší, rychlejší se ani zjedá. Jo. Ještě vydrž, kámo, u El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni suvlaky. A čo je na tom najhorše? Že jak je to někdo tomu El Grecovi? A do prdele. Dobré, dobré, dobré. Tak ještě tam nesmíme být s policajtami. To je na tom nejhorší. Protože jestli má tam zbadá fízel, jestli má tam zbadá chlpatý, tak je konec. Jsme tam byli rychleji z pěšky. Drž píšu, kámo! Come on, come on, žádný fízel, prosím, žádný fízel. Ten barák, jo, parkujem, kamaráde. Fuha, žádný fízel, to je tak skvělé, yes! Doktor El Greco? Ne, já jsem zasraný malý. Náš přítel potřebuje pomoc, ten vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Já jsem zasraný malý. Mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Ne, fakt se mi páči, jak celý čas ma buzerovali, kamaráde. Já se tu snažím, jak hovado, ani buzeruje, jak jebnutý. No dobré. Ježišmarja, do tohto nemôžem nastúpiť, že jo, to je wanted auto. Jesus Christ, rýchlo preč. S tým, keby som išiel, tak velice rýchlo ma sundajú. Musím si nájsť nejaké autíčko, ktoré... ideálne nebude wanted, že jo. Musím si nájsť nejakú peknú káričku. Ideálne nejakú, čo tu bude stáť. Čo vidím, počkaj. No buď si možná zobrať toto, tam máme fízlov. Alebo tuto ďalej vidím nejaké sweet auto. To je presne to, z ktorých som prišiel, akorát toto by nemalo byť wanted, že jo. OK, toto vyzerá fajn. Takže žiadny majiteľ sa tu neobjaví. Medzi tým, čo ho budem páčiť. Dobre, máme ho. Helies, krásne v autíčku, a kam to mám ísť teraz? Jo, celou cestou domov. No, tak vyzerá, takže to znova strihnem, dámy a páničkovia. Tak, skoro domov, sladký domov, počkej ale. Kde do prdele? Barbers, jo, ja sa mám stať... Jo, počkáť, ja už mám dosť prachov, aby som zaplatil ten dlh. Jasné, preto sa stavujem doma. Ja mám ísť sem domov, nie akože domov k Joeymu. Chápem, chápem. No, tak parádička, hej. Máme 4 litre. Wow, tak to môžem ten dlh zaplatiť dvakrát. Dúfam, že sa príliš nezväčšil medzi časom. Skaletovic doba. Vito, ahoj, jak sa máš? Pst, jenom som ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky stá, ale už na tom nezáleží, vezmi si ty to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval. Ne. Nebo si všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito, děkuju. To nic, já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. V
Zeptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. Kamaráde, musím povedať, že určitě jim hrozně odlahlo. Protože, jako upřímně, má dlhy je hrozné zmrctvo. Člověk potom jako furt myslí len na to, že bude mať na to ich splácať a tak ďalej, plus navyše vidieť, že tuto Vítová rodina nemá príliš ako čím sprácať tie fotrové dlhy, čiže nič moc vám poviem. Tak, kam teraz? Jo, hej, to je docela fajn, že máme dom doslova tu kúsok. Tak, opatreníčko. Vyčilujcecky, kamaráde! Dobre, toto auto nemusím myslím do garáže dávať, pretože toto reálne nepotrebujem. Pokud pôjde spát, probudí sa v další kapitole. Ja vím. A presne o tom ide, probudí sa v další kapitole. Možno, že už vonku nebude ten zasraný sneh, hej. Teda nič proti snehu, ja zbožujem sneh, ja som ako reálne zimne naladený človek, ale v tejto hre ten sneh, ty vole, riadi sa fakt hnusne. Tie auto sa riadia tak či tak už jak totálna pardel, ale s tým snehom, oh boy. To je špeciálna kategória. No, ale našli sme Playboy Boys. Som very sad, som veľmi smutný. Neviem, kde bol Playboy, ale nenašiel som ho. A to som sa po ňom pozeral. Kurva fix. Teraz som naozaj smutný. Ideme spať. Ale do našej postele. Čože bohužiaľ táto tu. No hrozne sere, hej. Normálne vždycky som smutný, keď nenájdem Playboy. Kapitola 6. Dobre strávený čas. Tak sa na to poďme pozrieť. Kto je do prdele tento čurák? Vito Scaletta. Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. To si robíš prdel, ne? Že má to kurva teraz dohnalo. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodla říct. No to si robíš prdel. Ejo, já už vím, čo toto je, já půjdem aktuálně do fucking basy, že? Jenom jsem na právníka přes svýho šéfa Clementeho, byl jsem ve sračkách, alespoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnějším s ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu byste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. A do prdele. 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům 10 rokov ve federální věznici. A do prdele. To je kurde vela. Empire Bay Police Department. Dámy a páni, ide sa do basy. Dal by som nejaký Joe Gomidle a sprchák, ale hej, ten si už počuli miliónkrát. Kamaráde, vítajú tu novopríchozích, jo? Federální basa, zloděj, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedné řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte. A do prdele, tak toto se nezadarilo. Toto mi připomíná hrozně Batmana. Začátok Batmana Arkham City, že jo? Musím povedať, že táto scéna je vždycky hrozne cool, keď je takto z vlastného pohľadu práve tou uličkou, že vo väzení. Nebudem klamať, je to dosť husté. Pravda, že všetci tí čuráci za mrežami, za plotom. Tak zem, kretej!
není. Že se mi páči, jak to naschvál z vlastního pohledu, že jo? Pravdě. Copak, neumíš anglicky? No, já tě naučím. A dopr... Tobě se to snad líbí, úchyle? Teď se zvedni a padej zpátky do řady. Prosím, ne. Makej. Prosím, ne. Hey, frére, nenuť mě to opakovat. Zpátky do řady. Nenuť mě to opakovat, jeb mi jednu prejistotu, hej. Drb mi další. Pohyb. A kurva, ten za tom vyžívá. Ten chodí do práce s radosťou, značeným úplně. Já je to na něm vidět, hej. Tady zastav, otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete secakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. A kurva. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umýt. A teď do řady za mnou. No do prdele, jde se umývat, jo? A kurde, jítejte nový účes, jo? Jítejte v salonu, dámy, budou z vás ze všech úžasný krásky. Já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zavři hubu, plešoune. Zavři hubu, plešoune, jako zajebal. Jak to bylo dokonale. Oh, fuck my life. Fajn, tak do toho. Hej, ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Okej, okej, poslouchaj Bachary a jdi dál chodbou. Zase někdy budem poslouchat Bacharou. Odemčená nová grafika najde si hlavní nabídce. Pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Ty vogo. Za mnou. Ajaj, no to som zvedavý, ku komu ma dajú. Je bolo zaujímavé, keby som zastal, že by mi dali hroznú kresdržku. Si myslím, že ukáž, vyskúšame niečo. Tomu ukážeš pakáča. Hello. Snažíš sa mne nasrať? Sorry. Ty vole, aby som ťa rozbil, ty vole klofák, potom nič neucítiš. Kokotko. Ale samostatná cela, jo, to je dobré. Nemáme tu žádného spolubydlícího. Jestli víte, co je pro vás dobrý. Lehnout si na postel. Máme tu ještě něco? To je barz nějaký playboy. Ne, ten bude někde jinde. Ten v celách nenechávají, to by bylo příliš košér. Tak a teraz tu budeme 10 rokov čakat, dámy a páni. Takže uvidíme se v roku 2033. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. No teda, hej, to se ti ani nečudujem, kurva fix. O 3 dny později. Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. Ale... V base se nedá přežít na vlastní pěst. Leo Galante, jo. Leda, že bychom založili svůj vlastní Vito Gang. Hledám Lea Galante. O tom jsem nikdy neslyšel. Lea Galante, jo. Víte, když o koho se opýtáme? Tuto černých, ty určitě budu vědět. Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat? Starej se, kurva, o svý. O, okej. Čo ty, ty nič? Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat? Ty vole, jdi do prdele. Tak díky, boys. Kde bych tady našel Lea Galante? Jdi kurva otravovat někoho jiný. Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Možná to bude ten starý dědek, co hraje šachy. Starý dědek, co hraje šachy, jo? Ty vole, ty jsi kdo? Ty jsi nějaký fakt divný víp, takže? Pomocníci, hláste se v kuchyni. Dohodně. Právě vám začíná šichta.
Takže by toto byl náš pán Leo Galante. A do prdele, to je tento čuromrc. Co byl s Barbarou v klenotnictví. V týhle pekelní díře jsem kvůli tobě. Skončil jsi za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. A posledně jsem italianská svině, abych se ti mohl pořádně odvděčit. A boj, ta sadla, čo zmrde. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? Nakopej mu prdela, Unile! Diváčky, mozekávky! Dobré, dobré, zatím to jde. Jedna, druhá, jedna, druhá, třetia! Ten tvůj amant Barbaro se mne. Dobré, ta pěkně sadla, je na zemi. Snažší, než když se... Vykopni mu zuby! Tak. Zabij ho! Malý hubený buzerant, jako seš ty, žeru si mu prdě. Malý hubený buzerant, jako seš ty, žeru si snídaní. Jak to jsou keci, ty vole. Nakopej mu prdela, Unile! Krváčky mu mozek zlepky! Zatím to jde. A do prdele. Nakopej tomu Talianovi prdě. Ty vole! To čo bylo za zmrctvo? Ustup! O! Slyšíš mě? To jsou čuromrdí. Skoro jsem ho mál, hej. Sráča jedného. Budete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Tak na samotku, jo. Jo, to je ten, hej. To je ten dýbek, čo se tak rád vrátil do práce. Jeho najoblíbenější job, ty vole. Ten lepší dostat nemohol. Oh boy. Unil mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Fakt jo. Okej. Okay. O dva dny později. Jak dlouho ho tam plánujete držet? Taky Hitler. Dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. To teda, pozerám. Dědko má přišel pozrat. Jmenuji se Leo Galante. Prý si se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prý byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neila. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak užitečný, jo. Kamaráde, boxing klub normálně v omezení. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neilovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. To zně docela dobré. Takovýhle nabíd se nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. No do prdele, tak se jdeme troška cvičit, jo? Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. No počkej, čo? Na nevystrkuj wow. Tu zatracenou bradu! Pridržené mezerníku uhni a pak stisni pro provedení protiútoku. Oh boy, to bylo ono. To bylo dobré. No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady Pepe. On není jako jo, většina Pepe vyzerá jak pěkný kreten. Pojď ještě jednu. Pěkně, chlapče. Pěkně. Ještě dvakrát. Okej, okay, počkat. No. Ještě jednou. Dobré, ještě jednou. Ta sadlá krása. Učíš se rychle, chlapče. Hned po úhybe prostě tlačit, to je jednoduché. Dobrá práce. Tak skvělé, máme novou techniku. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito?
Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzerant Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fůšek a... Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlit. Kurva teda, hej. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. No dobré, tak dámy a páni, my budeme pokračovat v další epizodke, díky moc za sledování této tu, budeme pokračovat v basa epizodke na budouce. A zatím se máte pěkně a příjemný zvyšok dňažovám. Čau.